pošukala pin? Pošukala pin? Ano, ano, ano. Pošukala menší komplikace. Pošukala jsem pin, ano. Na našem parkingu nebylo místo, takže jsme zvolili jiné. No, ještě jsme nevyletěli a už to kafičku je zase. Kdo to sedí za mnou? Zas bude rušit. Ty bude obtěžovat. Prostě. Zbobě usadil. Co, jaký byl let? Schrápala, nebo co? Prohlídka, dobrý? Hodinu jsme tam strávili. Co, 50 korun jednoho? Dobře. Podařilo se? No máme 3 místky. Má Ivonka v ruce lístce. No, tak to je úplně jasný. Kdy nám to jede? Co i vy? Jo. Dneska jedem Tel Aviv. Trošku úsměvu do toho, ne? Takže 3 troniška jsou? Ano. 4. 4. Všichni mají. Všichni. Dobře. Takže jsme dobře přijeli, ne? Přijest. Na počáteční obdivace na ledišti. Dobrý, začí jak co být. Jak to krásně voní jako citron. Tak je to tam dobré. Wow. To je proti řečku. To je první zájem, kdy vás všemu směli, jo? Co obdivujete lidi? Kuželku? Ty vodo. Co, jaká voda, dobrá? Skvělá, božská, teplouká.
To je dobré. Dani, co máš ty? Já? Víno pro nás všechny. Oh, to si dáme. Hladík šatů. Co jste vybrali? To mám dva takové pětka. Aha, jo. Co to je? A dobré nebo ne? Se v tom nějak vnímráte, holky. Já nevím, to je avokádo něco. O, to je pravda. No, já jsem to tam nasázel hezky. A tady nám přišel někdo pozdě, že? My se lépe vyspali, no. Palčinky asi. Nejčeho na sladku, že zase? Abychom ho namazali. Ne? Ještě se musíme vnitřně namazat. Jo. Ne, to si jenom po mě dobře. Jak je to? Rozi, co je? Ty to nějak nedáváš, Rozi. Co jste vyřešili? Protože jsem říkal, že nemáme peníze. Cože? On říkal, že nemáme peníze. A já jsem asi zjistila, že jsem dala nejdřív tu dvě cesty a nevzala mi to pět lidí. Takže si myslím, že tam nemáme peníze. Co je? Musíte se uklidnit, no. To byl trochu stresíček. Že dokud to není teplé jak cenky. Kde jsou ostatní? Thank you.
Nám to vůbec nevadí, že už žerete. Rozi to drtí. Ručičky si hrajou. Ale bylo to mezi alkoholem. Bylo. Že? No, tak možná. No, že byste řekli, že to má alkohol. Ti nestačí brýle, jo? No, jako já fakt špatně vidím dobrý. Nemusí být víno hlasy. To je 100% vína šťáva dneska. Chtěl jsi vyměnit peníze? Já bych mašova. Ty bogo. Už dopoledne, jako jo. Trénuju naše babi. Ukaž ty jízdenky. Tak a teď točím video, takže jak se tu máte? Je to skvělé, dnes video nepočítali, my se tváříme na fotku. No však právě. Dobrý den, do hranic, běžím do hranic, dobře? Jo, taky to je. Ty vlasy. Mhm.
gente que gana y que pierde, que habla y no miente, bonita la gente. Janča už po něm zve. Ale mio, mio, čepivo, čepivo. Jsi vole, ale mám kačku, jako nebude se mu to nezávidět. To je celá dost, ale... To jsou 70 tam. Máš dvě nějaké pitíče, co takže takové luxusní hranolky máme. To by stály 15 korun. Já bych požán, co se podívat. Ty kozenky přepo. Stáme, jo, Nelly. Jo. Ochucovačka na místě, dle potřeby. Co máš? Vyšlo to? Jo. Prsinkovej. Ale dost přišlo, za 33 korun. Tam bylo asi no. Chce tam pít? Jasně. Uchylačka ze včerejška, jak všichni říkali, že osává psi tebe tak ona. Že chodí po Tel Avivu. Oni si to tady mezi sebou dali jako psi příčkaři vědět. Zjistil, že pečivo není. Má. Ještě neplakej, pojedeme zase někam. A nějaké nové slovíčka nemáme, co? Ještě neboj, ještě není všem konec. Já myslím, že na pasovce se toho naučíme. Tam toho přijde. Tak dáváme si kol kafe, že? Chtěl jsem frapičko, ale nemají tady. Musím se spokojit s tím, tak.